dvojkou Jackpot a s trojkou Kyle. Bylo startováno na dráze běh číslo 7, sledujeme mladé Vipety, do čela se dostává červená dečka číslo 1 s dečkou číslo 5, tam bojují o vedoucí pozici, dečka číslo 1 si vybojovala první pozici, ale je to tělo na tělo, blížíme se do poslední zatáčky, dečka číslo 1 stále na vedoucí pozici, je tady cílová rovinka, máme je tady 1, 5, 2, 4. Budeme čekat na časy a připravte prosím kůži.